Na tradici ostatků neboli fašanku navázali po 45 letech ve Velkých Bílovicích. Místní se sešli v neděli před popeleční středou, aby ji společně strávili ve znamení bujarého veselí, zpěvu, tance a hudby. Rozhodnutí padlo vlastně po 45 letech s tím, že o tom fašanku se dlouhodobě mluvilo celkově a paní starostka tak trošku, ne že nátlakem, ale takovým tím dobrým slovem na kulturní komisi nadhodila, že bychom s tím mohli něco udělat a stalo se. Je tu fašank dnešní den. Pořadatelem fašanku bylo město Velké Bílovice a kulturní komise. Průvod podpořila Velkobílovická chasa, děti z mateřské školy a další příznivci folkloru. Vycházíme tady od Myslivny, potom následně jdeme k panu farářovi, paní starostce, potom k panu místostarostovi a završíme to u stárků a u stárek. Máme to na jednom místě domluvené, protože tak bychom chodili asi celý den po tom našem městě. A zakončíme to v našem kulturním domě v restauraci, kde bude zábava a pochování vlasy. Fašank to je vlastně oslava, takové lidové veselí, ještě dříve než v tom církevním kalendáři začíná postní období popeleční středou, takže i z toho důvodu vlastně, než přišlo to postní období, tak lidé chtěli se takhle společně bavit, oslavit, no a byla to příležitost i k tomu setkání a takto se poveselit. Jaká tu dnes byla vaše role? Tak moje role, řekl bych na jedné straně jako hostitelská, že jsme přijali to pozvání účastnice toho prvního ročníku, takže společně s farníky jsme se na to připravili, no a jsme měli překvapení, že ta účast v tom prvním ročníku byla tak hojná. Poté, co se průvod pestrých masek zastavil u pana faráře, pokračoval následně ke starostce Lence Grofové. Masopust, masopust, koblížky a masakus, až to všechno sníme, začne nám půst. Naša paní starostko, dívej se mě tam. Ti, co se rozhodli podpořit ostatky po 45 letech, jsme tu a zdravíme tě. Přišli k vám veselí koledníci a prosí o štědrou koledu. Věrtel ovsa, věrtel žita, věrtel ječmeje, přitom se nám bude skákat veselé. Právo obchůzky vám samozřejmě dám, když jste v maskách a kroji přišli až k nám. Přejeme vám, ať dnešní odpoledne strávíte v radosti. Upekli jsme vám koláče a boží milost. Růzka veliká. Což, ať to započne všecko. Já jsem velmi překvapená a chci poděkovat zejména všem lidem, kteří přišli dneska v maskách a tímto způsobem tuto akci podpořili, ale obrovský dík patří zejména členům kulturní komise, kteří velmi aktivně se podíleli na organizaci dnešní akce a jsem za to nesmírně vděčná. Zdravíme tě, místo starosto! Otevři a pust nás dále, ať máš úsměv na své tváři, ať máš měsíc plný stále. Kristus Pán, Kristus.